Bylo mi to nabídnuto tak nečekaně a říkal jsem si, no, pan Kraus je taky jako je showman, tak to zkusím s ním, no. Nemám. Vůbec ne. Nevím, to je těžký teďka takhle z hlavy. Měl bych na něj otázku, jestli se bojí nebo nebojí. Jestli by se bál mě postavit k terču. A nějak tak divně, no. Já sice už některé natáčení mám za sebou, ale to víte, bude tady fůra lidí. Jo, tak a nerad bych to zkazil. Ale stát se může, protože člověk není neomylný a někdy se stane, že doopravdy ta kudla nebo sekera vypadne nebo nějaký ten předmět. Ale zatím jste mě zaskočili, včera jsem to trénoval, tak ze 60 nožů nabodaných do té stěny mě vypadly dva jenom, takže to si myslím, že by šlo.